Takže tady jsem zastal proto, aby jsem vám ukázal, jak že... by to mělo všude vypadat v budoucnosti. To je cíl naší péče. Ale ve chvíli, kdy se přemnoží, tak prostě... Žere všechno. Žere i dokonce. Máme případy, kdy žere takovýhle stromy. Takovýhle stromy. On už se nemůže rozmnožit, ale klidně se žere. On už má takový hlad, tomu se říká úživnej žír. A on prostě žere i tohle. Takže pane, řediteli, teorie. Příroda si pomůže sama už kvůli tomu je nesmyslná. Protože i kdyby tam vyrostly mladé stromky, tak dřív nebo později kůrovec znova se žere. To mě říkali, že kůrovec žere od 30 let, teda tak ne svých, ale toho smrtu. Poprvé slyším, že žere i tohle. Máme důkazy přímý pozorování, kdy v té největší kůrovcové vlně žral i tohle a dokonce i kléč, borovici. Ten zásah proti tomu kůrovci byl dělaný proto, aby tady zůstalo tohle. Dobře, ale 100 metrech a říkali jste, že on přiletí 500 metrů. Protože tam už ta bavorská část už byla dožrana. Jo, takhle. Jo? A my jsme postupně, jak to letělo k nám, tak jsme káceli všechny kůrovce na napadený strom. Tady se to vyseklo a ten efekt je toto. Kdybychom to neudělali, tak ty torza, které jsou tamhle, tak jsou až ke kvildě. Takže tohle to je efekt, řekněme, zásahu proti kůrovci. Ano, je to nějaká nepříjemná holina, ono to ty přírodě nedělá dobře, ale ona se zalesní. Takže v podstatě se nic neděje, ale to, proč se to udělalo, je opravdu tohle. Ale ptal jsem se, jak na to reagovali bavoráci, bavorská vláda, zemská nebo něco takového, když tohle na ty bavorské straně viděli. To je jejich cíl, oni prostě mají půvár i od bavorské vlády. Oni jsou Národní park Bavorský les jednoznačně v souladu s bavorskou vládou a to je jejich koncepce. Tak já bych to ještě v tom případě vyasfaltoval, já to je v případě vybetonoval. A bohužel ten původní genofond je prakticky nenávratně pryč. Já si vzpomínám, když jsem to viděl z té helikoptéry, ale řeknu vám, že pohled ze země je daleko horší. Při levé straně, tam jsou vidět polomy. Tadyhle to. Uh-huh. Jo, tohleto. Těch pár, no pár prostě, jsou jich tam hodně, ale tohleto, to je právě Kyril. To vlevo, jo, dáme v tom protisvahu, vlevo polámaný stromy, vývraty, tak to je Kyril. A ten se nespracoval. V tu dobu, v tom roce 2007, v tom pralese bylo kůrovcem napadených 20 stromů, ty se dali zpracovat a mohl se zpracovat ten polom a nic by se bývalo nestalo. Jenomže se to nespracovalo. No ale to ještě nevidíte, pane Zemane, tady do zarochy. To prostě je a jde to, táhne se to až tam dolů, někam pryč. Jo. Za 5 let celý ten pramen Vltavy takhle odešel. To je Černá hora na jejíž úbočí pramen Vltavy. A oni tvrdí, že tak to má být. A když se otočíš, tady vidíš kousek pozůstatek toho Kyrilu, co jsme viděli ze zhora. Ano. No, krásný. To je, co se nechal se tam namnožit kůrovec, vylítnout, tak tohle to. Pojď se podívat na té praminy, kde to začíná. Jo, takhle. Taky tam tu paní Rymkinova vesnice, jo? A mimochodem ta socha je původní, nebo tu sem dali taky až teď? Tohle tady nebejvalo, to je dodatečný tady vzdělání. Pane premiére, tady vám začínal první pracovní úkol. Na ten křestý kvěl. Doktore, počkejte. Klasický. Já myslím, že tím budeme křtít tu knížku, ne? Takže jde, abych to všechno vypil. Vem tomu, že to je voda, tak nemám Becherovku, ale slivice. Ale občas si to dělám. Ale slyšel jsem to, co jsem to chtěla říct, prosím. Dobré, to je naše domácí na památku, jo. Poderty, je tady ty strany. Teď tadyhle vidíte ten javor, jo, tady. A kolem té cesty je spoustu javorů. Ty jsou sem napíchaný. Jsou tady vysazeny.
A je to, je to právě kolem té cesty, kde chodí hodně lidí. Prostě přirozené zmrazování. Je to demonstrování toho výbuchu biomasy přirozeného zmrazení. A bylo to uměle nasazené? Uměle vysazené těch pod tý javor. Podívejte se, kde tady má matku někde nějakou. Stromy, uměle vysazený javory. Jsem to viděl. Zákaz vstupu. Tady bylo zeleno, jo. To všechno dáte pryč, jo. Dáme to pryč. Když se tabulí. Když se tabulí. Až to budete bourat, tak zase. Jo, naše zaměstnanci to udělali. My si z toho vezmeme ty značky, jo. No tak. Takže na konci roku, až uzavřeme kůrovcovou kalamitu, tak já znova řeknu, byla to kůrovcová kalamita tisíciletí. Za pět let víc než 3 miliony stromů.